Emí, couvej. No? No, jdi, couvej. Super. A ještě jdi. Ne. Ebinko. Couvej. Super. A ještě. Ne, jdi dolů. Couvej. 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 Pojď, pojď. Couvej. Couvej. No. Super, no. No šup. Ne, jdi, pane. Jdi, pane. No, super. Super. Ne, ještě jdi. Dělej. No. Pořádně. Ještě pořádně. Ještě. Dej tam tu prdel. Ještě jí tam dej. No, snaž se. Dělej.